23. ledna 1919 se rozhořil konflikt o Těšínsko mezi Československem a Polskem v takzvané sedmidenní válce. Tento spor nakonec trval několik desetiletí. O této události si budu vyprávět s historiky Petrem Matějčkem a Tomášem Kykalem. Je třeba si uvědomit, že ve střední a východní Evropě po konci první světové války zanikly dvě velké mnohonárodnostní říše a s nimi zanikly samozřejmě i jejich státní hranice. A nové nástupnické státy vlastně mezi sebou začaly bojovat o území, které z nějakého důvodu považovaly za sporné. Jedním z těchto příkladů je i takzvaná sedmidenní válka Československa s Polskem právě o Těšínské knížectví. Toto území sice již od 14. století patřilo k českému státu, ale právě po konci první světové války se jej začalo nárokovat také Polsko a udělalo to z toho důvodu, že na území Těšínska žila většina polsky mluvícího obyvatelstva. Podle posledního předválečného sčítání lidu tam žilo zhruba 234 tisíc polsky mluvících obyvatel, 116 tisíc česky mluvících obyvatel a 77 tisíc německy mluvících obyvatel. Pro oba státy byla tato oblast také strategicky důležitá, protože se tam nacházely velké ložiska velice kvalitního uhlí, byl zde rozvinutý průmysl a pro československou stranu navíc tato oblast měla velkou důležitost. Vedla přes ní totiž takzvaná Těšínsko-Bohumínská dráha, která představovala vlastně jediné velkokapacitní železniční spojení českých zemí se Slovenskem. Tak to byla zhruba taková mocenská příčina této války. Důvodem, proč československá vláda zareagovala takhle radikálně vojenským zákrokem, bylo rozhodnutí polské vlády uspořádat na sporném Těšínském knížectví volby do Sejmu a zároveň tam i odvádět vojáky do svého vojska. Tímto krokem polská vláda dala najevo, že toto území považuje za své. Proč se ten spor neřešil diplomaticky? Tehdy 3 měsíce po sjednání příměří, ukončení bojových operací první světové války, se teprve scházel velký mírový kongres v Paříži, který měl řešit mírové uspořádání v Evropě a ve světě, aby ukončila první světovou válku. Součástí těch mírových smluv bylo samozřejmě i vytyčení hranic mezi jednotlivými státy, především tedy nástupnickými státy po zaniklých říších. A kdo v tom sporu bojoval? Jaká tam byla vojska a kdo jim za nás velel? Pro operaci na Těšínsku vzniklo kombinované uskupení, v jehož řadách se sešli jednak legionáři, kteří se čerstvě vrátili z Francie, a dále bývalí příslušníci rakousko-uherského vojska, ale také i dobrovolníci, místní dobrovolníci. Tím jádrem se stal 21. československý střelecký pluk francouzské legie, který byl doplněn 3 prapory domácího vojska a také 2 prapory lokálních dobrovolníků z Bohumínska a Orlovska. Původně bylo vrchní velení nabídnuto francouzskému podplukovníkovi Žilánovi, který byl velitelem toho legionářského 21. střeleckého pluku. Ten ale toto pověření odmítl s odůvodněním, že Francie není ve válečném stavu s Polskem. Proto se vedení bojových operací ujal plukovník Josef Šnejdárek, který byl sice francouzský důstojník, ale rodem Čech, bojoval ve francouzské cizinecké legii. A ten s tímto zákrokem žádný problém neměl. Co bylo důležité, československá strana si udržovala setrvalou početní převahu, téměř dvojnásobnou nad polskými jednotkami. Bojovalo se především o velká průmyslová města v této oblasti a zároveň i o velký kamenouhelný revír, který se nacházel v oblasti Karviné. Taky se bojovalo o strategická nádraží Košicko-Bohumínské dráhy, které byly v Bohumíně, v Karviné, případně v Jablunkově. Kdy tento konflikt skončil a s jakým výsledkem? Do konfliktu v Těšínsku se vložila mírová konference, která probíhala v Paříži. Praha vydala rozkaz operace zastavit. Bylo to 30. ledna 1919. Už mezi tím si na mírovou konferenci povolali zástupce Československa a Polska a k 3. února 1919 došlo k vzájemné dohodě. Ta dohoda jednak řešila zastavení bojových operací a následné uspořádání místních poměrů. Co na ní bylo klíčové, že odstranila tu prvotní příčinu, proč Československo vytáhlo do této války. To znamená, jasně stanovila zákaz pořádání voleb v Těšínském knížectví a povolávání vojáků do definitivního rozhodnutí mírové konference.
Skončil tento československo-polský spor na té mírové konferenci v Paříži, nebo to mělo pokračování? Dlouhé stíny těšínského konfliktu se vlekly přes celé meziválečné období, vygradovaly v září 1938, kdy Polsko vtáhlo do Těšínska, a k definitivnímu ukončení tohoto sporu došlo až podpisem smlouvy o vytýčení hranic v roce 1958.